Strana 40, slovní úloha 2b. Přečteme si slovní úlohu 2b. Když sportovci vytvořili 11 skupin po 8, 6 jich zůstalo nezařazeno. Kolik bylo sportovců celkem? Tak. Jak dělali ty sportovci ty skupiny? Takže jedna s K jako skupina po 8, takže 8 s jako sportovců. Teďka těch skupin bylo 11. 11 skupin. Tak, kolik to je? 11 8, takže to je 88 osm sportovců, ale pozor, ještě ih 6 zůstalo nezařazeno. Takže plus 6 sportovců, takže 88 plus 6 rovná se 94. Tak, kolik bylo sportovců celkem? Celkem bylo 94 sportovců. Tak, podíváme se na to. Jo, ano, Výborně, takže vždycky to musíme řešit skoro jako detektivku. Přečteme si z celou slovní úlohu a potom pomaličku vyndáváme ty matematické údaje a používáme je ve výpočtu.